kapitola sčítání 4+, plus, 3+, plus, 2+, plus, očítání 16-, minus, 17-, minus, 18-, minus, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus nebo minus. Tak, 3 hodiny a 12 hodin bude za 9 hodin, anebo to bylo před 9 hodinami? Samozřejmě za 9 hodin čili ke třem hodinám přičtu 9 hodin a výsledek se rovná 12 hodinám. 18 hodin je nyní, 9 hodin bylo, nebo bude za 9 hodin, anebo to bylo před 9 hodinami. Samozřejmě, že to bylo před 9 hodinami, čili od 18 hodin minus 9 hodin, 9 hodin odečtu, rovná se 9 hodin. Podíváme se na sloupeček s minutami. Tak třeba, tobě trvá složení hlavolamu 4 minuty, mně 11 minut. Trvá mi to déle, nebo delší dobu, nebo kratší dobu? Samozřejmě trvá mi to delší dobu, proto těch sedm minut, o kterých jsem pomalejší, musím přičíst. No ale existuje určitě jiný hlavolám, který ty vyřešíš za 17 minut a já za 8 minut. Trvalo mi to nyní o 9 minut déle, nebo mi to trvalo o 9 minut kratší dobu? Ano, kratší dobu. Takže 17 minut minus 9 minut rovná se 18 minut. Další zkusíš sám. No a podíváme se na třetí sloupeček. Aha, mám 17 sekund. Jak se mám za pomocí 8 sekund a 4 sekund dostat na 13? Čili když přidám 8 sekund, tak to se dostanu přes 20 sekund a pomocí 4, ne, ne, tak zkusím minus. O 17 sekund minus 8 sekund rovná se 9, plus 4 sekundy rovná se 13 sekund. Paráda. Tak, teďka zkusím 3 sekundy, plus 9 sekund, to se rovná 12. Ano, minus 6 sekund rovná se 6 sekund. To další zkusíš sám. Takže dejte se do práce.